Žena měla svátek, moje babička, Emílie bylo. Mám teďka dvě, jo. Čau lidi, vidíte u našeho videa, dneska si ukážeme, jak si duplikovat vaše peníze v Adobe Premiere Pro. Stejně jako minule, proto budete potřebovat pár věcí a první z nich je notebook. Pokud nemáte notebook, tak můžete samozřejmě použít i váš monitor a ten tedy bude potom více viditelný a proto ten notebook je lepší. Další věc, co budete potřebovat, je nějaký textový editor. Může to být Word, může to být OpenOffice, může to být klidně Google Disk. Pokud nevíte, jak textový dokument na Google vytvořit, tak stačí jít na Google, kliknout na 9 čtverečků, co jsou v rohu a zvolit disk. To vám otevře disk a po načtení zvolíte přidat. Tím se vám otevře menu a zvolíte dokumenty Google a máte to. A samozřejmě budete potřebovat i dvě stejné papírové bankovky. Já jsem zrovna po ruce měl 2 200, ale vy můžete použít klidně 100, 500, pokud jste bohatý, tak klidně i 5000, ale to předpokládám, že nikdo z vás nemá. Ale důležité je, že teda máte 2 stejné peníze. No a taky budete potřebovat ten obrázek peněz, který pak vložíte do toho dokumentu. Pokud nevíte, jak ho sehnat, tak vám to teďka ukážu. Abyste ho získali, tak stačí na Google zvolit obrázky vpravo nahoře a vyhledat třeba těch 200 korun. Zvolte si obrázek, který se vám líbí a skopírujte ho, nebo použijte zkratku CTRL-C, poté běžte do vašeho dokumentu a obrázek tam vložte, nebo zmáčkněte opět klávesovou zkratku CTRL-V. A v neposlední řadě budete potřebovat toho člověka, který vám bude asistovat během toho, co vy se nebudete moc hýbat, to si potom vysvětlíme. A bude vám podávat peníze nebo vám mazat ty peníze z toho textového editoru, aby ten trik prostě vyšel. Jak přesně ty záběry natočit, aby vám celý trik fungoval, si ukážeme právě teď. V první scéně máte jednu bankovku a musíte předstírat, že jste ji vložili do monitoru. Což samozřejmě nejde, takže to, co uděláte, je, že jakmile se s bankovkou dotknete monitoru, znehybníte se a počkáte, až vám váš kamarád vezme bankovku z ruky a odejde ze záběru. Poté dokončíte tak rukou, aby to vypadalo, že jste udělali jeden plynulý pohyb. Teď, když teda nemáte žádnou reálnou bankovku, ale jen tu v počítači, jednodušší pomocí CTRL-V vložte do dokumentu znova. Pak předstírejte, že chcete bankovku vzít z monitoru a pozor, začněte tou spodní a za chvíli uvidíte proč. Přitom, co ji jakože berete, se zase znehybněte a nechte vašeho kamaráda vám bankovku do ruky dát. Zároveň váš kamarád musí smazat bankovku, kterou berete, a pokud by smazal tu horní, tak by se vaše dolní bankovka automaticky posunula nahoru, proto musíte vzít nejdřív tu dolní. Poté opět jakože dokončíte pohyb, který jste začali, a stačí, abyste přestírali, že jste tu bankovku opravdu z monitoru vzali. A pak to ještě jednou zopakujete s druhou bankovkou a tada, máte najednou 2násobný počet peněz. Mám teďka dvě, jo. Teď jsme si teda vysvětlili, co dělat při natáčení, aby vám trik fungoval. Ale samozřejmě to potřebujeme ještě zeditovat v našem programu, takže nastartujte Adobe Premiere Pro a jdeme na to. Jakmile budete mít otevření Adobe Premiere Pro, klikněte 2x do obdélníku vlevo dole a najděte si složku s vaším videem a to do programu importujte. Poté si otevřete preview videa a najděte si část, kterou potřebujete. My jsme to při natáčení hodněkrát pokazali, takže já si vyberu přibližně poslední minutu videa. To pak přetáhněte do vaší timeline. A nyní vám stačí vystříhat části, které nechcete. Stříhat můžete klávesovou zkratkou E, nebo zmáčknete klávesu C a to vám automaticky změní myš na Razer Tool, se kterým můžete také stříhat. Pomocí šipek se pak můžete postupně po framech posouvat k místu, kde chcete střihnout, což je moment, kdy se dotknete rukou monitoru. No a potom, co to sestříháte, může váš videoklip vypadat nějak takhle. Žena měla svátek, moje babička, Emílie bylo. Mám teďka dvě, jo. No a jak jste sami viděli, není to úplně dokonalý. Je to kvůli tomu, že můj mobil rád mění expozici a kvůli tomu jsou některé střihy méně viditelné a některé více. To jde ale samozřejmě v Adobe Premiere Pro upravit. Stačí, když označíte část klipu, kde chcete expozici měnit a kliknete na tlačítko Comparison View. To vpravo je vaše původní okno, které zobrazuje to, co momentálně přehráváte, a to vlevo ukazuje videoklip, se kterým chcete váš označený klip porovnávat. Můžete díky tomu jednoduše vidět oba videoklipy najednou a upravit u nich barvy nebo právě expozici. Kolečkem u videoklipu vlevo se pak přesunete na část videa, kterou chcete porovnávat. Abyste ale mohli expozici změnit, musíte se přepnout z módu Editing na mod Color. Potom, co se vám objeví sloupec vpravo, rozklikněte Basic Color Collection
a změňte expozici tak, aby byla stejná nebo alespoň velice podobná videu vpravo. Pokud ale ani to nepomůže a střih je stále dost vidět, může vám pomoct změnit teplotu klipu. Ale záleží samozřejmě na vašem videu, každý z vás to bude mít trošku jinak, takže musíte hodnoty přenastavit taky jinak, abyste se dočkali dobrýho výsledku. No a tento postup opakujte ve všech vašich videoklipech. Po změně expozice by vaše video mohlo vypadat nějak takhle. Včera měla svátek moje babička, Emílie bylo. Mám teďka dvě, jo. Video už máme teďka v podstatě hotový, ale chybí tomu takovej ten šmrnc. Ten můžeme jednoduše dodat pomocí falešného pohybu kamery. Aby vám ale pohyb kamery navazoval, musíte nejdřív sloučit všechny videoklipy do jednoho. To uděláte tak, že je všechny označíte a pak kliknete pravým tlačítkem myši a zvolíte Nest. Poté si označíte sloučený videoklip, půjdete do efektů a vyhledáte Fake Camera Motion, což je, jak už jsem zmiňoval, plugin, který si musíte stáhnout, ale dávám na ní odkaz do popisku. Efekt zvolíte a přesunete ho na video. Uvidíte, že to za vás naanimovala pohyb kamery a ušetřilo vám to spoustu času. Poslední věcí, co můžete přidat, je nějaká hudba. Dvojklikem do obdélníku vlevo dole se vám opět otevře vaše složka, ze které můžete hudbu importovat. Poté stačí, když si otevřete její preview a vyberete si opět tu část, kterou budete potřebovat. Pokud má vaše hudba stejně jako moje i obrazovou část, ušetří vám spoustu času, pokud přesunete do timeline jenom její zvuk. Ten pak v timeline upravte na délku vašeho videa. Poté si vezměte tušku a na stranách klipu udělejte dva body. Ten krajní pak snižte na 0 decibelů. Tím pádem se vaše hudba bude postupně zhlasovat a stišovat, což je pro diváky mnohem příjemnější. Tak jo, to by bylo všechno dnešnímu videu. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, hoďte dolů určitě like. Pokud se vám nelíbilo, klidně dejte dislike a příště se uvidíme u tutoriálu na tu deku. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak si určitě pusťte minulý video s Matesem. Dal jsem do něj schválně spoustu triků, abych na to mohl udělat právě tyhle si tutoriály, který teda budu postupně dělat. Tak jo, to je úplně všechno, co jsem chtěl říct, a uvidíme se někdy u dalšího videa. Takže zatím, čus!